autě, než aby koupili elektroauto, jenom z toho důvodu, že prostě to auto jako nemá velký dojezd. To auto, aby se člověk vyplatil, musí mít garantovaný minimálně 500. No, jestli to si... Říkám, od 500 km už to má nějaký jako smysl, ale do těch vůbec ne. Jestli jako, že přesně jako jedete kam do Brna, tak jdete prostě jako 200 km,